Andělské vlasy, tygří oko, skamenělé dřevo nebo křišťálová koule. Patrně jen odborník se dovtípí, že porubská nová aula Vysoké školy báňské technické univerzity se v sobotu 12. dubna opět stala místem konání mineralogického setkání. Přijelo více o 10% asi šperkařů, které jsou takové ty, jak my tomu říkáme, šmuky, jenomže děvčata jako ženy jsou velmi rády, že jsou tady nové druhy šperku, protože někteří lidi dělají, ti šperkaři dělají třeba do mědi, někteří do cínu a no je to, jsou tady pěkné věci. Ostravské mineralogické setkání se koná dvakrát ročně, na jaře a na podzim. Poprvé se sběratelé hornin sešli v listopadu 2003. Jak rostl počet účastníků, tak se setkání stěhovalo. Dnes už tu máme 98 vystavovatelů, čiže se nám to neustále rozrastá a chceli bychom to udržet na této úrovni aj z hlediska priestorového a našich možností. Zaujemcovia tu mají možnost si vybrat z pestrej ponuky jednak výrobkou, šperkou, skamenelin, minerálov, hornin, prostě so všetkým tým, čo ich zaujíma z hlediska geologických disciplín. Je tu ďalej aj literatura, takže výber je tu pestrý. Tato akce má velký význam i odborný, protože je zde možno vidět zajímavé druhy minerálů, které se objevují v nové lokality, je možno se s nimi seznámit, je zde také literatura odborná, má to velký význam i pro odborníky a řada z nich také využívá této příležitosti, aby se setkala dvakrát do roka, se potkají s známí, kteří v tomto oboru pracují. Letošní jarní ostravské mineralogické setkání však nabídlo i další zajímavosti k vidění, například sbírku historických kahanců. Tyto dva pocházejí z uhelných dolů s výskytem metanu, říká se jim bezpečnostní větérky. Tady to je klasická karbidka používaná v rudném hornictví a to je poslední inspekční elektrická lampa. Mezi takovou zajímavost patří samozřejmě tady ten starý olejový kahanec, který se používal v době dávné minulé, řekněme, kolem toho konce 19. století a vyrobila ho firma Saipo.